s tou kořálkou. Ne, Šimone, opravdu to byl anděl. Přišel k nám až z nebes, aby nám zvěstoval příchod Mesiáše. Prý se narodil v Betlémě, máme tam hned jít. Anděl, Mesiáš, Betlém. Kluci, nechcete se na to raději ještě prospat? Ráno, moudřejší večera. Ne, Šimone, já do toho Betléma jdu, až toho Mesiáše najdu, pokloním se mu. Já půjdu taky. Dobrá, půjdu taky, ale jestli se mě jenom střílíte, nepřejte si mě. No, dobrý. Půlnoční hodinu anděl se zjevuje, radostnou novinu pastýřům zvěstuje. Radostnou novinu pastýřům zvěstuje. Nebes Pán naplnil, sliby své zajisté. Kristus se narodil z matičky přečisté. Kristus se narodil z matičky přečisté. Pastýři, vstávejte, pospěšte k Betlému, zprávu tu povězte na cestě každému. Zprávu tu povězte na cestě každému. Pásli ovce valaši při betlémském salaši. Hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom. Anděl se jim ukázal, do Betléma jim kázal. Hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom. Jděte, pospěšte, Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom. On tam leží v jesličkách, zavinutý v vlčičkách. Hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom, hajdom, hajdom, bydlidom. Když si pastýři vše pověděli, okamžitě vyrazili k Betlému, poklonit se novému pánu, právě narozenému dítku. Přestože sami byli chudí, toužili Božího syna obdarovat a tak sebou vzali to jediné, co měli, ovečky. Cestou si samou radostí prospěvovali a každému, koho po cestě potkali, vyprávěli to, co se dozvěděli od anděla. A tak se stalo, že se novina o narození Spasitele rychle roznesla. Každý ho toužil vidět a aspoň něco malého mu věnovat. Co vám budu povídat, byla to nádhera. Lidé nosili tu bochník chleba, jindy trochu mléka, nebo třeba nějakou látku, nebo kožešinu. A ti, co neměli vůbec nic, věnovali mu alespoň písničku. Dvě kožičky by zahřály tvé hůdičky. Já zas trochu mlíčka bych vetli tvalíčka. Já ti nesu veselého beránka ze stáda svého, s ním si můžeš hráti, libě žertovati. A co my ti dnuzní dáme, darovat ti, co nemáme, my ti za tu dáme, písně zaspíváme.
Ale Ježíškovi se nepřišli poklonit jenom prostí lidé z blízkého okolí. Zpráva o narození Mesiáše se totiž roznesla až do předalekých krajů. Vedení světlem betlémské hvězdy putovali za právě narozeným spasitelem i 3 mudrci z východu. Kašpar, Melichar a Baltazar. Hele, tam nad vchodem do té skály. Je to možné? Ano, to je ono. Vidím dobře. Jsme zřejmě u konce své cesty. Zaplať pámu. Tak to. Dobrého dne přeji. Je zde náš nový pán, syn Boží. Ano, tady je můj Ježíšek. Chvála Bohu. Hvězda nás vedla správným směrem. Dovolte, abychom předali tyto dary. Já nesu zlato, protože jsi královského rodu. Já nesu kadidlo, jelikož jsi syn Boží. A já mirhu, protože jsi člověk. A od té doby lidé po celém světě oslavují 24. prosinec jako den příchodu Mesiáše, jako štědrý den. My s Ježíškem jsme z toho moc šťastní a jsme moc rádi, že jste na nás ještě nezapomněli. Ale přesto se nemůžete divit, když si občas přeci jenom postesknu, že se ten pravý duch Vánoc tak trochu z životů lidí vytrácí. Víte, čím dál častěji vidím, že rodiče stráví svoje dny v obchodních centrech a nakupují, aby toho měli co nejvíce. Děti se zase předhánějí, kdo do toho dostane víc, dražšího, modernějšího a na nějaký ten sentiment a rozjímání a natrávení času s rodinou už moc nezbývá čas. A to mi připadá škoda. A proto bych vám chtěla na závěr věnovat pár rad. Děti, pokud nedostanete to, co jste si od Ježíška přáli, vzpomeňte si, že můj Ježíšek od spoustu lidí nedostal vůbec nic, než jenom písničku, nebo třeba jenom pohlazení. Tatínkové, vy když už vám ten humbuk leze na nervy, vzpomeňte si, že můj muž Josef musel zažívat mnohem větší humbuk, a to proto, že se mu porodila dítě, které ani nebylo jeho. A maminky, vy pokud vám bude připadat, že nestíháte a budete propadat panice, že to u vás doma vypadá jako ve chlívku, vzpomeňte si, že já a Ježíšek jsme ve chlívku zažili nejkrásnější okamžiky svého života. Přeju vám všem šťastné, spokojené, krásné a klidné Vánoce.
narodil se Kristus Pán, veselme se. Růžek vítek vykvet nám, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Jednorokován jest, veselme se. Ten na zem poslán jest, radujme se. Života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Člověčenství naše, veselme se. Vrátil zvíty nás, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Člověčanku hloupen, veselme se. Člověk je strychloupen, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Jaké divné světlo z hůry na zem slétlo. Nám narodil se Pán. Chléb je Pana čistá, porodila Krista. Nám narodil se Pán. Kopyta koní písek víří, jak se zpráva šíří. Nám narodil se Pán. Od mrtvého moře vznik Olivecké hoře. Nám narodil se Pán. Betlema se ozývá. Halelu, halelu, z Betlema se ozývá. Nám narodil se Pán. Pastýři v olivovém háji na šalmaje hrají. Nám narodil se Pán. Zatímco v Nazaretu městě vyhrávají žestě. Nám narodil se, nám všem narodil se, z Betlema se ozývá. Halelu, halelu, z Betlema se ozývá. Nám narodil se Pán. Z východu přebohatí páni, dítěti se klaní. Nám narodil se Pán. Poutníci obutí i bosí, k jeslím dary nosí. Nám narodil se, nám všem narodil se, Betlema se ozývá. Halelu, halelu, z Betlema se ozývá. Nám narodil se Pán. Z Betlema se ozývá. Halelu, vítej nám, z Betlema se ozývá. Nám narodil se Pán. Z Betlema se ozývá. Halelu, halelu, z Betlema se ozývá. Nám narodil se, Glory, haleluja. nám narodil se Pán. Tak já vám ještě jednou všem děkuju za pozornost, že jste přišli a vydrželi jste to i přes tady to příšerný počasí. A teď taky musím poděkovat samozřejmě všem, kteří se na tom podíleli po umělecké stránce, takže tady začneme. Honza Stypola, Míra Forman, Fanda Bittner, Anička Urušadze, Kuba Krejčík, Miloušek Krejčík, Marcel Matějec, Terka Knotková, Šárka Nedvídková,
Adela Nedvídková, Damian Mráz, Olina Mrázová. A potom tady máme děti ze školky, které přišly Ježíškovi věnovat něco z lampionky. To teda se přiznám, že nevím, mohla by se s nám představit? Verunka. Tomáše. Filipe. Sally. Tak a hudebníky, na který možná teď nevidíte, ale Stanislav Němec, Míša Němcová, Dominika Cvejnová a Zdeněk Růžička. A na závěr naše režisérka Jana Němcová. Vážení přátelé, sousedé, děkuji, že jste přišli. Taky vám jménem obce přeju krásný Vánoce, hezčí počasí, než je dneska. A když Pán Bůh dá, tak za rok snad zase nashledanou. Mějte se hezky.